Thank <laughs> you. OK, takže čau já vás vítám u dalšího videjka a já jsem samozřejmě Vojta z s z Mboxu CZ a dneska jsme u čtvrtého dílu ze série Letem, světem, internetem a bohužel tento díl je trošičku opožděnější než by měl být, respektive opožděný o dva dny. Bohužel jsem na to úplně zapomněl. Přiznám se, úplně jsem na to zapomněl a i kdybych to nezapomněl, tak jsem na to neměl čas, vůbec nebyla nálada na to natáčení, takže e, takže jsem to prostě zapomněl, takže tak. Ale já myslím, že to vůbec nevadí, protože vadí to samozřejmě, ale e, příště už to samozřejmě bude normálně, pokud to zase nezapomenu, samozřejmě, já šikulka. A myslím, že jsme o moc těch slev nepřišli, protože stejně tady dneska nemám nějak hodně nabitý program, E, protože moc dobrých slev přece jenom není. E, takže dneska si ukážeme pouze s Steam a Humble Bundle, e, který je tak, taky na půl. No nic, takže jdeme na to. OK, takže nacházíme se na platformě Steam a hlavní slevy, které tady jsou, tak jsou na tyto hry, nebo je takový balíček slev o amenesto Capcom Weekend. Ano, teďka, takže jenom tady ten Weekend. A je tady slova na Resident Evil, Resident Evil, další, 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 další Resident Evil, Evil, tady máme pak Lost Planet 3, Remember Me což je poměrně nová hra, bych řekl. A pak tady jsou nějaké balíčky, bla bla bla, A Dead Rising 2, to je určitě dobrá hra, to doporučuji. E, po 10% slova přece jenom jde to, ale mohlo by to být i lepší. Pak tady máme nějaký ty Super Street Fightery, což pro mě vůbec není, Lost Planet, zase 2, Bionic Commando, Lost Planet, zase Devil May Cry 4, Dead Rising 2, zase Devil May Cry Charity High, nějaké tyjo, Prostě je tady zase Ranec uh, Slav, takže určitě se na to mrkněte, protože já to všechno neukážu tady. Uh, přece jenom je toho opravdu hodně. Uh, pak další slevy tady jsou na Dragon Commander, 40%. Uh, já tu hru moc neznám, takže posuďte sami, nevím. Ale důležitá je tady ta na Crisis 2, která je 75% a končí pondělí 19.00 evropského času. My na to ještě se najdeme, pokud to načte samozřejmě. Ano, já už to mám, samozřejmě. Kdo to? Myslím, že hodně lidí už tady tu hru má díky Humble Bundle, protože tam byla ve Slavě, že jo, ho, hodně velký. Ale tady můžete si koupit nějakou i tu Collection, takže, no, tak. Uh... Já už ji mám, takže já to nepotřebuju. Ale kdo zase nestihl, tak určitě koupte si to. Je to opravdu dobrá hra. Zanedlouho budu na to dělat uh, gameplay, takže na ten se určitě koukněte, až ho uvidíte na mém kanále. Uh, takže tak. Uh, my si můžeme odhodlat zpátky a. Tady jinak nějak moc úplně slev není, ještě se mrkneme sem, já jsem to koukal, ale to je v podstatě to samý. Hmm, to už skončilo na ASOS Space, bohužel. Jinak jako nějak extrémně zajímavého tady toho moc není. Co by nás ještě mohlo zajímat, jak tak vím. Flat out to je prostě pytnou skupaci za 5 euro podle mě. Já to on pod... třeba zadarmo v sábíčka, že jo? Asi tak 3, 4, 5 let, možná zpátky. E, pak je tady slova na Worms Revolution e, 549, taky není špatný. Ale já myslím, že tohle je asi tak z těch zajímavějších slev všechno. E, takže my se teďka mrkneme na Humble Bundle. OK, nacházíme se na Humble Bundle a. Jak vidíte, tady je furt ten samý pitomý balíček Humble Mobile Bundle 2. Ano, to je z toho důvodu, protože oni sem žádný nový nepřidali. Přidali jsem pouze weekly sale, který si teďka ukážeme a jak si jsem nepochopil, proč ho sem nedali, snad jsem daj za ten, za ty 4 dny sem snad daj ten novej, normální. Ale my se podíváme na Humble Weekly Sale, protože ta zleva nás zajímá. Je to na hry od Uh, firmy Focus, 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 tak nějak, Focus Home Interactive. Uh, zajímavý hry tady jsou například Cities XL nebo Wargame. Uh, jako podle mě to není to tak špatný balíček, pokud nějakou tu hru chcete, tak si to kupte. Já si to kupovat nebudu, protože přece on tady to pro mě moc není. Ale nemyslím si, že to by to byl nějaký extra super dobrý balíček, ani extra úplně špatný balíček. Takže takový průměrný balíček, takže kdo má zájem, kupujte. E, bohužel, tohle je pro dnešek asi všechno, bylo to možná takový kratší videjko, já se podívám, jak to máme dlouhý. No, 6 minut zase kratší ne, protože jsem se hodně věnoval tomu Steamu, ale na originu nic nového není, na Uplay nic nového není. Takže, co mám s tím dělat? E, jenom má, bych vám chtěl ještě ukázat e, moji webovou stránku, na které já pracuji. E, je to voitosmotř.forfan.cz.4fan. E, odkaz na tady tu webovou stránku naleznete v popisku videa. A určitě, pokud máte zájem, se tam mrkněte v tom pracu na té stránce a ještě to budu zmiňovat jinde, protože tady to ještě není úplně oficiální zahájení té stránky v tom pracu a chtěl bych tam dávat prostě různé ankety, články, různé věci, které prostě nemůžu nebo nejdou publikovat na YouTube, tak by se mělo nacházet tam. Všechno o mě tady o uh, Vitrolu, pokud jste do náboru, tak tam všechno je, DinMapa, mapa, že jo. Uh, pak tady jsou různý ty všechny moje nahraný vydané nejnovější. Pak tady jsem přidal takový recenze na různé hry, moje hodnocení těch her, takže myslím, že je to docela zajímavý. Rozhodně se mrkněte, pak tady budou i nějaký ankety, uvidíme. Ke stažení tady ještě nic není, tam bude pak mapa a vitrolu a tady kontakt na mě, můj Steam, Twitter, Facebook, YouTube, mail, Twitch, úplně všechno, co potřebujete vědět a znát. Tady nahoře pak máte to samý. OK, takže pokud máte zájem, podívejte se tam, podle mě to tak špatný není. Ale samozřejmě pořád na tom pracuji a ještě se o tom budu zmiňovat někde jinde. Ale pro dnešek už to byl dost dlouhý. Takže vám díky za videa a omlouvám se, že to vychází takhle o ten uh, LSI díl. Ale příště už na to snad nezapomenu, snad určitě. Takže jo, pokud samozřejmě se video líbilo, dejte like, pokud máte otázky, pište do komentářů, budu moc rád a uvidíme se příště, takže čau čau.